Čau lidi, jsem zpátky. Chtěl bych rovnou udělat druhý díl, protože vlastně chtěl jsem v tom prvním dílu hnedka říct všechny témata dohromady, nicméně nestačil mi na to čas, proto bych tohleto dal do druhého dílu. Přijde mi to, jako všechny ty informace mi přijdou velmi důležitý, proto bych je rozvedl, byť to video je dlouhý, tak si myslím, že vám to může ušetřit jak peníze, tak nervy. Obojí je velmi důležitý. A vlastně to, co jsem do toho nestihl říct, byly hřebeny, šavety a potom ta protiskluzová podložka. Tak, abych to nezdržoval, rovnou se přesunem k těm hřebenům. Doporučoval bych, abyste si koupili jeden hřeben, který vám bude sloužit výborně velmi dlouho. Je to tenhle ten hřeben od společnosti ES Park. Vlastně musím ho dát teďka vyčistit, tak já jsem používal, je zašpiněný, musím ho vyčistit. Tenhle ten hřeben, já se kouknu, jak je dlouhý, abyste, kdybyste si to chtěli koupit, abyste věděli, jakou já mám verzi. Prodává se v kratší verzi a v další verzi já mám tu kratší. Neřeknu proč. Tak, tenhle ten má 18 cm. Doporučuji vám hřeben, který je menší z toho důvodu, že se vám s ním bude jako líp manipulovat, jo? Protože když ten hřeben ten v té delší verzi plácnu, jo? Tak je třeba sem takhle, že je třeba takhle dlouhý. Vy to budete držet jak pádlo prostě, není to pohodlný a potom se s tím hůř manipuluje, vlastně když chcete třeba rozdělovat pěšinky, hůř se s tím manipuluje, jako já sám za sebe to nedoporučuji. Tenhle ten hřeben můžete sehnat za nějakých, myslím si, že 250-350 korun, nějak takhle nechci kecat. Rozhodně bych jako nedoporučoval na tomhletom šetřit, protože to je velice trvanlivá věc a jak ho jednou koupíte, vydrží vám velmi dlouho a tímhle nemůžete nikdy nic zkazit. Já měl 10 levnějších hřebenů, za který jsem dal, já nevím, dohromady 2000 korun a ani jeden z nich se nepřibližoval vlastně tomuhle tomu, jo. Takže za mě ES Park, výborná věc. I vlastně z různých recenzí na internetu si můžete všimnout, že ty lidi používají ten ES Park jako velmi často, jo. Kor jako kadeřníci, který musí hodně rozdělovat pěšinky, tak i jako top holiči všichni ho používají. Takže za mě doporučuji. Píše se to y.s.park. Tak, to by byl jeden takovýhle základní hřeben. Vlastně potom čistím. Záleží jako na tom, jak máte jako velký budget. Jo? Všechny ty věci, které tady ukazují, jsou důležitý. Na druhou stranu, ono prostě, když si to budete všechno nakupovat, tak to pak stojí prostě dardu. Jo? Jako jeden tenhle ten hřeben můžete koupit třeba za 700, tak jako jsem ho kupoval třeba já, to byla šílená raketa. Je to nesmysl. Korgi stříháte vlastně strojkem přes hřeben. On je jakoby výborný díky tomu, že je pevný, že drží tvar a moc se neohejbá. Jo? Když koupíte levnější třeba tenhle ten hřeben, tak se vám bude ohybat. Doslova se vám bude ohybovat jak tenhle ten malej. Ale myslím, že existuje od Andisu třeba je, nebo i od Válu je za 250 korun, myslím maximálně za 300. Doporučuji, tím nic neskazíte, když se ho budete chtít koupit. Třeba se sklídnete v tom, že tenhle ten styl vlastně stříhání přes strojkem, přes hřeben vám vyhovuje. Jako OK, proč ne? Ale klidně doporučuji tu verzi za 250 korun, neházíte zbytečně peníze z okna, jo. Vlastně na začátek, co vám doporučuji úplně nejvíc, tak je opravdu stačí tenhle ten jeden malej hřeben. Good. Fakt jako výborná věc. Potom do budoucna si budete moct koupit na fade a na detaily takovýhle menší, vloženě výtratový hřeben. Zase perfektní věc. Stojí to zase dalších 300, já za ně dál asi 350 korun. A za jeden mám jich víc. Na začátek, ať to shrnu, tenhle ten hřeben, úžasný ES Park, doporučuji v té kratší verzi. V
té kratší verzi, jak jsem říkal, je to z toho důvodu vlastně, že vy vesměs ze začátku budete hodně stříhat přes hřeben. A když bude ten hřeben moc dlouhý, tak vy nad ním budete ztrácet kontrolu. Kor, prostě, když budete začínat, bude se vám různě klepat ruka, jo? Takže budete stříhat a budete to honit, budete stříhat takhle do X prostě. S tím kratším můžete úplně jako naprosto dokonale držet tu kontrolu a můžete si jet svoje. Za mě ta kratší verze je prostě jakoby úžasná. Takže to by bylo asi k hřebenům. Teďka vlastně kartáč, jo. Kor na fadey, na výtraty. Vlastně doporučuju nějaký takovejhle fade brush, kterým vyloženě vy vlastně, funguje to tak, ten princip je takovej, že vy vlastně zapnete ten strojek, voholíte prostě nebo ostříháte nějakou část a vždycky je důležitý několikrát přes to přejet a zčesat si ty vlasy, jo, který tam na tom zůstaly, který nespadaly. Díky tomu potom víte, jak moc ten fade prostě, jak to mám říct, jak moc ten fade jakoby kontrolovat, protože vy tam můžete mít spadaný vlasy, díky čemu si budete myslet, že to není začištěný a vyjedete tam potom automaticky třeba buď to kratším nástavcem nebo prostě kratší dílku, než by bylo nezbytně nutné a prostě to ustřelíte. Takže za mě, co se týče těchto brašů, těchto zčesávacích kartáčů, doporučuji, stojí to asi 250 korun, tenhle ten fade brush jakýkoliv, jo. Prodává to Andis, prodává to Babyliss, jsou i neznačkový, je to ukradený, hlavně si nějaký pořiďte, protože jako to je věc, bez kterých se neobejdete. Jedin, co bych vám k tomu řekl, tak je, že se dělají takový fakt jako velký čtverce nebo obdélníky prostě, který je, mně se s tím třeba špatně pracuje, protože je na mě moc velký a je moc těžký. Může se to někomu líbit, někomu to může vyhovovat, každopádně sám za sebe, já bych vám tohleto na začátek nedoporučoval. Začněte klasikou, něčím takovýmhle a potom přejděte na cokoliv, co vám bude vyhovovat. Tak, ještě abych se dostal na téma těchto stylovacích hřebenů. Jo. Takže tyhle ty stylovací hřebeny můžete, doporučil bych vám aspoň jeden. Pokud seženete něco takovýhleho, já jsem to kupoval třeba od Pacinos, to bylo myslím si, že za 600 korun, prosím vás, to je úplný nesmysl. V životě za tenhle ten hřebínek nedávejte 600 korun, jo. To je prostě, on dřív nebyl nikde k sehnání, tak jsem to za něj dal a vlastně po prvním stříhání, kdy se na ten hřebínek dostala voda, tak tady zmizelo to logo Pacinos. A zjistil jsem, že je to prostě klasický nějaký hřebínek z Číny, který má hodnotu 30 korun. Takže to nedoporučuju. Ale kupte si jeden, klidně takovejhle, mě jako fungoval velmi dobře. Nebo klidně nějaký s většíma zubama. Funguje to vlastně tak, že vy potom, když budete chtít těm lidem směřovat tu pěšinku třeba na jednu stranu, nebo ty vlasy na jednu stranu, nemusí to nutně pěšinka, tak vlastně, když se podíváte, tak každý má jinou rozteč těch hřebínků mezi sebou, nebo jak to mám říct. Nevím teďka, jak mám říct týhletý části. Prostě každý má jinou rozteč těch hřebínků mezi sebou. Jo, takže doporučuji začít nějakou klasickou střední třídou nějakou. Klasickou střední roztečí. Vemte prostě ten, který vám padne do oka. Je zbytečný brát něco takovýhle, jo. To je jako... Rozhodoval bych se mezi těma dvěma a úplně v klidu by se mi spalo, jako. Budou fungovat oba dva výborně. Možná tenhle ten na začátek ještě lepší, ale jak říkám, myslím si, že to je jedno. Já třeba hodně pracuju s prstama, i když vlastně ty vlasy upravuju, takže jako používám to občas, jo? Nepoužívám to na vyloženě jako na každodenní bázi. Tak, potom se musíme dostat nutně na hřebeny na foukání vlasů. Tak, a tady je takový jako, jak bych to řekl, taková informační jako mezera.
Prosím vás, na začátek, akor na začátek, vezměte si, já už stříhám nějakou dobu, jo, a vyhovuje mi tenhle ten hřebínek, který koupíte v jakýkoliv drogerce, snad za 50 korun, jo. Úžasná věc, mám různý ionizační kartáče, který prostě jsem v životě nepoužil a byly kulatý, jo. Jediná věc, prostě kupujte si vždycky plochej. Na pánský účesy si kupujte ty plochý, jako je to fakt nejlepší, jo. A jak říkám, tenhle ten hřeben stál 50 korun, výborně se mi s ním pracuje do dneška. Za mě jako kupovat se nějaký ionizační, nějaký prostě keramický, je to nesmysl prostě. Jako nic vám to ve vaší práci ze začátku určitě nepřidá. 100%. Tam nedokážete z toho nic víc jako vytáhnout. Proto úplně základní v tomhletom, prostě to je místo, si myslím, kde můžete ze začátku jako šetřit úplně krásně. Za 50 korun to vám bude fungovat, prostě když se vám zničí, koupíte novej. Jako easy peasy. Tak, co tam máme potom dál? Je to vlastně tenhle na foukání vlasů, jo? Myslím, že jsem to doplnil vlastně. A aby byl plochej, to je na tom úplně to nejdůležitější vlastně. Aby nebyl kulatý, já tady kulatý ani nemám, takže vám ho neukážu, no prostě plochej jako hřeben kartáč poznáte. Tak, šavety, OK, tohle to zkusím nějakým způsobem prolítnout. Mám tady nějaký šavety, to musím napít. Mám tady nějaký šavety, které mi tu zbyly. Se podíváte, tak mám tady třeba 4, jo. Tak, teď vám řeknu, těch šavet jsem si nakoupil v průběhu času třeba 15. Byly to úplně vyhozené peníze. Naprosto. Za šavety, prosím vás, neutrácejte prachy, to je nesmysl. To je jako, tam se dá utopit prostě 10 000 jak nic a prostě vesměs zjistíte, že jsou všechny jako pracují na stejný brdo. Co bych vám ale doporučil, kor na začátek, je třeba tato šaveta, je to vlastně od společnosti Jaguar. Je to vyloženě, se tomu říká jako učňovská břitva, nicméně to možná říká někdo, aby to jako zdiskreditoval. Každopádně já vám můžu říct, že s tímhle jsem schopný udělat naprosto ostrý kontury. Vlastně je to, říká se tomu učňovská břitva kvůli tomu, že tady vepředu, nevím, jestli je to vidět, má takový jako malej zobáček. To vám kor na začátek slouží k tomu, abyste někoho neřízli špičkou té žiletky, protože třeba si vezmu úplný opak, co mi strašně nevyhovuje, to je tato břitva Sadev, kterou jsem si koupil asi 130 korun, by voko. Vy když se podíváte, tak tady na konci není žádná plastová krytka a vy tím koncem, a věřte mi, že se vám to stane, určitě někoho škrábnete, jakmile budete zaholovat prostě konturu a půjdete třeba takhle různě do úhlu a budete začínat, tak přesně tady tou špičkou je velká pravděpodobnost, že někoho škrábnete a to nechcete prostě. Může se to stát, ale nechcete to. Takže za mě doporučuji prostě tuto verzi té Jaguarky, fakt výborná věc. Existují dvě verze. Jedna je plastová a druhá kovová. 100% berte tu kovovou. Jo, 100%. Je o 80 korun dražší a mám ji, tuto snad mám už asi 10 let, ty varo. Fakt. A funguje výborně. Jako hojně jsem ji začal používat, až když jsem začal dělat v barbershopu, ale ta je fakt skvělá. Jo, pak můžete koupit prostě různě takovýhle kov. Jako tuhle to mám třeba taky rád, jo. Tohle to je od jakých to je společností, už ani nevím, společnost Parker. Třeba tohle to je úžasná, tohle ta šaveta, jo. Sem vlastně vložíte tu žiletku, zacvaknete, bum, a jedete. Má úžasnou kontrolu, hrozně hezky se s ní holí, jako je to fajn, ale nevím, myslím si, že na začátek prostě je tohleto úžasná volba. Tam jako fakt úžasná volba, tím nemůžete nic zkazit, tím si můžete jako jenom přilepšit. To by bylo k šavetám, tam bych fakt jako nehledal žádný zázraky. Kupte si prosím vás jednu, s tou se naučte holit a potom, když budete chtít po roce, tak si kupte jinou, ale začátku je to opravdu nesmysl, jo. Tam je jako, tam není na tom co vymyslet. Tam vlastně už to bude potom, jaká je vám třeba pohodlnější jakoby do ruky, jestli chcete víc těžší, nebo jestli chcete kovovou, nebo jestli vám vyhovuje plastová, nebo jestli vám vyhovuje vlastně
tenhle mechanismus vkládání žiletky nebo tamten. Já bych to nehrotil. Fakt bych koupil tuhle tu Jaguarku, za mě perfektní. Úplně nakonec bychom se dostali k té protiskluzové podložce. Doporučuji každému, kdo nastoupí do barbershopu, kupte si tuhle tu protiskluzovou podložku z jednoho prostého důvodu. Většina těch barber obsluh má takový hodně hladký povrch. Každý z těch strojků nebo z těch nůžek má taky velmi hladký povrch. Jo? Tak když se podíváte, vám to hrozně snadno cestuje. A jak jsem říkal, jeden pád rovná se 1000 korun za novou hlavici. Tohle stojí 250 korun a může vám to jako pomoct v tom, že nebudete utrácet prostě peníze za to, že vám spadly nůžky nebo že vám spadly strojky. V mém případě já ji kupoval přesně díky tomu, že mi spadl po druhý strojek a po druhý jsem šel kupovat hlavice, jo. Spadly mi z toho i nůžky. Pro ty nůžky ještě kor, jak se namočejí, když si vlastně, když stříháte na mokro, vlastně namočíte si ty vlasy a potom stříháte, tak se vám ty nůžky namočejí a oni jsou potom extrémně kluzký, jo. Takže na této gumě velmi, jako když se podíváte, jo, to musím tlačit, aby mi jezdili někam po té podložce. Když to tady to vidíte, to cestuje hrozně snadno. Jo. Po tomhle tom, jo, to vidíte, to je úplně jiná přelnavost. Jo. To je prostě cítit. Je to třeba o 100% někde jinde. Takže za mě opravdu doporučuji za 250 korun si koupit tuto podložku. Ochrání vám to jak nůžky, aby vám neklouzaly dolů nebo nepadaly, tak strojky, jako, tak po případě šavletu, když tam může spadnout, tý se asi nic nestane, ale jakmile vám spadne jakýkoliv strojek, tak je tam obrovská pravděpodobnost, že se vám rozbije ta hlavice. A je to škoda, jo. Je to automaticky 1000 korun. Tak, to by bylo ode mě asi všechno. Hrozně bych vám chtěl poděkovat za to, že jste se koukali. Snažil jsem se říct úplně všechno, co jsem se naučil za tu vlastně dobu, kdy jsem dělal v barbershopu. A doufám, že si z toho něco vezmete, něco vám z toho pomůže. Když tak mi dejte vědět, jaký byste chtěli další video. Nebo se koukněte na můj Instagramový profil six.litre a uvidíme se tam. Ještě jednou díky moc. Mějte se krásně. Doufám, že to nebylo moc zdlouhavý. Vím, že to bylo zdlouhavý, ale opravdu vám tímhletím jako videem můžu ušetřit velké množství peněz a podle mě ještě větší množství starostí, takže tak, ještě jednou díky moc, mějte se krásně, 6 litre, zatím čágo bágo, mějte se, ahoj.